inspiraci a důkaz toho, že tančit a aktivně žít se dá skutečně v každém věku. Takže prosím, přátelé, velkým potleskem přivítejte soubor country danců při SPCH Poděbrady. Tak a pokud jste tu nebyli po 12. jsme to v rámci první exibice měli to vystoupení, tak já vám tu hru čísel ještě jednou představím. Tenhle soubor existuje již 7 let, celkově má něco přes 30 členů, tady tedy vidíme 8 z nich. Tak, jejich průměrný věk je 73 let, ale průměrný věk těch tanečníků, které máme tady na tanečním parketu, tak je 74,5 roku a součet je 596 let. Ano? Ano, přátelé, tady na parketu je 596 let. Hodně velký potlesk od všech účastníků tady parketické ringle. Tahle skupina má nacvičeno celkem 7 pásem, která jsou složeny z takových 35 country tanců. Ve svých poznámkách máme napsáno, že dnes je to pro ně 96. vystoupení, takže tohle už je 97. Přátelé, těšíme se na to jste. A to bychom mohli zvládnout ještě dneska, ne? Možná i ukecáme, aby tady zůstali do zítřka a ten počet ještě doženeme. A myslím, že v tuto chvíli je vše připraveno, bude to krátká ukázka, takový výběr z několika country tanců, které tahle skvělá poděbradská parta nacvičila. Takže můžeme začít ještě jednou potlesk. Vítáme poděbradské country tanečníky.
Ještě jednou potlesk pro ně. Jeden společný. Děkujeme za super inspiraci. Tak máme zahájení.